Mě tady Vítě nahrál s tím AI na to, že když se podíváte, já teda AI používám v prezentacích výhradně na to, aby mi vždycky vygeneroval ten úvodní obrázek. Tady jsem si teda zkusil, jakože jsem dal Joker ve studiu. Jak vidíte, jako pokud nemáte pes deformovaných prstů, tak vůbec byste neměli se do podcastu pouštět. Takže ty výsledky jsou všelijaký. Já se jmenuji Roman Provazník, musím se vám na začátku omluvit. Já budu dneska mluvit strašně rychle, protože včera jsem se u večeře kasal, že říkám, ty jo, za těch 15 minut mám to vytuněný. A on zavrátil, říká, jak ty vole 15 minut, to máš mít na 10? A já říkám, a sakra. Takže přeskočíme nějaký takový ty zbytečnosti, jako kdo jsem, to si konec konců můžete pogooglit, pokud jste někdy na mě narazili, tak většinou kvůli tomu, že teda se snažím mluvit o F-Sharpu a funkcionálnímu programování, ale dneska budu mluvit o jiné věci, kterou dělám, a to je podcast se svým kolegou. A nebudu teda mluvit o tom podcastu jako takovým, který se jmenuje Podvodcasem, který si můžete poslechnout, vyzkoušet. Konec konců měli jsme tam i Honzu a myslím si, že Honza odcházel vcelku spokojený. Já jsem se rozhodl, protože jsem chtěl, že zhruba je tady, asi jsou tady dva nebo tři lidi, kteří ještě nemají podcast. Tak já vám poradím, kdybyste si ho chtěli zbývající jako udělat na koleně a levně, tak jak to děláme my, co byste jako prakticky měli dělat, protože já jsem člověk, který jako miluje praktické přednášky v tom smyslu, že se něco rychle naučím a pak to jdu aplikovat. Takže jak to udělat levně? První věc, kterou budete potřebovat, logicky je hardware, a tady se rovnou omlouvám trošičku, byl to jakoby clickbait v tom, že nebude to úplně zdarma, protože to je jediná věc, omlouvám se, na tom nesmíte šetřit. Jo, říkám to rovnou, pokliže chcete nahrávat, a já jsem to tenkrát i Jardu Holaňovi strašně vyčítal, jakým stylem nahrávali, jinak jako geniální content, ale jakmile to zní jako ze záchoda, tak prostě nedělejte to. Jo, jako na začátku plásněte se přes kapsu, protože jediná věc, kterou prostě už neušulíte nikdy, je ta kvalita toho zvuku na vstupu a ten mikrofon je prostě stěžení věc. My používáme tenhle ten Shure MV7, je drahý, jsou i levnější varianty, tenhle ten byl dražší v tom, že má ten víc vstupů, má přímý odposlech, myslím si, že ty slabší mikrofony nebo tyhle ty verze tohle MV7 se jde koupit i, myslím, kolem 4000. Každopádně tohle je věc, kterou si jako kupte a do ní prostě zainvestujte. Druhou věc, kterou my používáme, která je potřeba proto, pakliže byste v tom podcastu chtěli mít hosty, protože jsou lidi, kteří si točí podcasty typu co si já myslím o Clojure, a teďka budu prostě jako sám sobě to vyprávět 5 minut a jsou lidi, kteří to poslouchají. Pakliže chcete mít víc hostů, tak doporučuji věc, který se říká rekorder, což je krabička, do které jako zapojíte víc těch mikrofonů. A ono to je jako super ze dvou důvodů. První je ten, že vlastně slyšíte navzájem ty hosty, to znamená, nemusíte jako jim odezírat zertu, ale prostě jako slyšíte se přes ty sluchátka. A navíc ono vám to nahrává jednak každý ten track jako zvlášť od každý ten mikrofon, a navíc to umí třeba externí vstupy, takže když chcete náhodou třeba zavolat kamarádovi z Pardubic a vy jste v Praze nebo v Brně, tak prostě můžete přes Skype, přes telefon ho připojit a normálně ten jako podcast nahrajete živě. To, co je dobrý, je, že to umí vlastně ještě nahrávat i přímo zmixovaný ten vstup do jedné té stopy, to je to, co, nebo ten výstup, to je to, co my ve skutečnosti používáme. A je to, není to zas tak drahý na to, co všechno to umí, ta krabička je geniální. My to používáme v obou, že to je jak na SDčko, tak do počítače. Poslední věc, která už je, řekl bych, jako korunová, to je nějaké kabeláž, sluchátka. Jediný, na co chci upozornit, je, že když budete točit podcast, vždycky noste sluchátka, abyste slyšeli tak, jak to vlastně jde do té krabičky. Je to nezvyk, upozorňuji, vlastně to znáte, co koukáte na svoje videa, třeba z J-Open Space příští rok, nebo se na to podíváte zítra, řeknete si, ty, já zním trošku jinak než z toho vnitřního ucha, je to normální, ale je to nepřirozený, ale zvyknete si a je to důležitý, abyste dělali tu live kontrolu, že vám třeba ten host je od toho mikrofonu hrozně daleko. Musíte se zvyknout, je to o zvyku, ale prostě jako stojí to za to, je to prostě potřeba. Tak, nahrávání. Doporučuji super open source software, který se jmenuje Audacity. Je zdarma, funguje na Vinu, na Macu, na Linuxu, whatever. Co je důležitý, umožňuje nejenom to nahrávání, ale pak i prostě následný postprocessing a ten finální mix. Já doporučuji při tom nahrávání rovnou to nahrávejte mix všech stop do počítače z té krabičky, protože to máte jednodušší, pak se s tím líp pracuje, než abyste museli vyloženě tleskat a pak ty stopy zarovnávat, což je ten důvod, proč u filmu, že funguje klapka, to je jenom proto, aby se pak prostě ty stopy jako zvukový synchronizovaly s tím obrazem. Tak my jsme to na začátku dělali zrovna tak, že jsme tleskli a pak ty 3 stopy, já jsem musel v tom Audacity dávat jakoby pod sebe, aby to byla jedna stopa. Ta krabička to umí. Nahrávejte to do mona, protože stejně ve finále si to pak zmixujete do stereo, ale nemá smysl, abyste měli prostě dvojnásobnou velikost.
a ukládejte to v během, než to prostě vygenerujete do MP3, ukládejte to v bezstrátově. Tak, post-processing. Máte nahráno, máme prostě podcast, Honza Novotný prostě odjíždí zpátky a teďka já si k tomu sedám a říkám, co s tím udělám. První věc, kterou, když se začnete zajímat o ten zvuk, tak narazíte na spoustu videí, spoustu rad, jakože normalizace, compression, co s tím mám dělat. Je o toho 10 000 videí, já jsem si je samozřejmě všechny prošel. A jednoduše vám vysvětlím, co chcete. Tady vidíte za mnou, vidíte zvukovou stopu, kde vlastně před normalizací a po normalizaci vypadá to, jako byste vzali normálně volume a otočili ho doprava. Ono to skutečně tak funguje, protože ten rozdíl mezi tím hlasitým a tím slabým, to hlasitý je, většinou bývám já, protože prostě řvu jako magor, a to slabý je většinou host, protože se bojí, protože já řvu jako magor, takže on je potichu. Vy chcete, aby ve finále ten mix vypadal jinak, aby vypadal takhle. A tomu se říká compression. To znamená, je to filtr v tom Audacity, který vám ty hlasitý věci stlumí, ty stlumený vám zesílí a pak je to jednolitej prostě zvuková stopa. Zní to líp, zní to dobře. To je to, co potřebujete používat. Druhá věc pak, když jste si nepořídili super studio s těma, že jo, vypolstrovanýma stěnama, tak vám tam prostě ten zvuk se vám odráží. Tady to slyšíte taky, to echo je brutální. To, co potřebujete, je druhý vlastně filtr z Audacity, který odstraňuje šum a ruchy. Na začátku, než začnete mluvit, doporučuju 2 vteřiny ticha, 1 vteřinu ticha. Vy si naberete vlastně sample toho šumu a necháte to přes tu celou stopu vlastně odstranit a v tu chvíli to zní téměř, jako byste byli v drahém studiu. Není to ideální, ale na druhou stranu většinou ty podcasty děláme zadarmo, takže jako milí posluchači musí s tím přežít. To je v podstatě všechno, co s tím uděláte. Pak vezmete ten finální mix, který vypadá skutečně takhle, to znamená, vezmu si znělku, vezmu si jednotlivý krátký předěly, kterým se říká jingly, co je takový to... Jo, a pak zase je... Pak je Honza Novotný a jo, jsou tam ty jednotlivé prostě části toho našeho rozhovoru. Doporučuji, nahrávejte to po kouskách, protože kdyby vám vypadlo 20 minut, tak to dáte dohromady nějak. Kdyby vám vypadla hodina 20, tak jako Honza jede zpátky bez záznamu. Takže po těch kouscích to takhle složíte dohromady a vy exportujete to většinou do MP3, která je nějakým, řekněme, už rozumný velikosti. Já to většinou dávám do 320 kilobitů. Tak, a pak je tady ta publikace. Máte v současné chvíli, máte teda MP3 se svým skvělým podcastem a máte dvě možnosti. Buď to dáte na řešení typu SoundCloud, je to bez práce, platíte měsíční fíčko a máte hotovo, anebo jste programátoři, milujete si ty věci dělat po svým a to je to, co jsem udělal já. To znamená, naprogramujete si to, jak vlastně se to celé dostane na Spotify, prostě na Google, na Apple. Je to výrazně levnější a je to větší sranda, proto jsem si to taky takhle udělal. Ono totiž ve skutečnosti ta publikace podcastu není nic jiného, než starý dobrý RSS-ko, starý dobrý prostě feed s XML-kem, kde jediný, co vy uděláte, je, že vlezete na ty jednotlivé platformy typu Apple, prostě Spotify, zaregistrujete to svoje RSS-ko, ve kterém máte ty jednotlivé informace o tom, že třeba tady je prostě epizoda s Honzou, trvala hodinu a půl, je tady nějaký podpis a tady je vlastně cesta k té MP3. Tohle celý se dá vlastně, a takhle to hostuju já, celý hostovat naprosto serverless. Já jsem, jak jsem říkal včera, já jsem jako z dotnetího světa, ale vy si to můžete udělat na AWS-ku, na Google, je to úplně jedno, stojí to 0,0 nic, většinou máte pár desítek tisíc requestů nebo milionů za měsíc zdarma, proto to je tak levný v tom řešení, že vlastně oni vám vždycky jednou za 10 minut očuchají to RSS-ko. Vy jim řeknete, že podíváte se do tabulky na Azure, kde máte uložený epizody, a řeknete, tady je cesta k Blob Storage a milý Spotify, vem si to. Já jsem na to udělal přímo řešení, které si můžete vzít z GitHubu, open source, můžete si ho vyzkoušet, rozjet si ho pak, když je na Azure, v Azure Functions a máte ho hotový. To, jak se to tam dostane, to je ta druhá část, kterou jsem si taky napsal, protože prostě to máme rádi dělat věci, které jsou vyřešené, že jo, po svým. Takže vy si vlastně jako Docker rozjedete jednoduchý, já tomu říkám Funcaster Studio, jednoduchou aplikaci, kterou vlastně dáte cestu k tomu Blob Storage a vy už si přesto lokálně vlastně spravujete celý ten podcast tak, abyste nějakým způsobem si mohli zadat název, kdy se to má vyexportovat a tak dále a tak dále. Je to napsané jak jinak v Sharpu, protože jsem si chtěl zkusit ještě v tom i udělat jakoby single page aplikaci. To, co je důležité ještě, aby to bylo opravdu jako levný, tak je to, že tam ještě nastavujete CDNku. Doporučuju vlastně
klasicky v cloudu, cokoliv cpete do cloudu, je to i levný, když to chcete dostat zpátky, tak začínáte platit. To je prostě jako pravidlo. A u toho podcastu výhoda je, že pokud se to ještě nezměnilo, ale podle mých jako těch účtů zatím to nevypadá, že vlastně Cloudflare vám umožňuje, že mu nasměrujete CDNku nebo nějakou prostě adresu DNSka na Blob Storage a řeknete, hele, tady jsou ty moje MP3, on to začne cacheovat a začne to vlastně dávat jakoby přímo od sebe a netahá vám to, neplatíte za ten prostě outgress. Jo, a dokáže to ušetřit poměrně jako dost peněz a dost toho trafiku a je to vlastně jako takhle jednoduchý. Takže na závěr, nešetřete na tom hardwareu, využijte ten dostupný software, který máte, využijte svoje programátorské schopnosti, protože to, co jsem vám ukazoval, pro vás je, to tady uděláte přes oběd, jako skutečně, je to easy. A řekl bych, že pak, když se pustíte do toho, ať je to podcast, nebo blog, nebo cokoliv, tak myslím si, že v době Twitteru, Xu a těch jako renameů a toho, že vám vlastně ty platformy nepatřejí, tak doporučuji, abyste si to vaše intellectual property, to vaše vlastnictví, abyste se ho udrželi u sebe, hostovali sami, aby prostě bylo vaše a měli z toho pod kontrolou, protože ve skutečnosti to je celku jednoduché, ale ne. Děkuju.